bývají právě ty nejpovolanější. Všechny ty rostliny a stromy naraz vykvetly a brzy odkvetnou. A to bude další problém, že ta snížka bude trvat krátce a ty včely to prostě nestihnou využít tak, aby toho medu bylo dostatečné množství. Dokonce švestky byly odkvetené za 3 dny, což v jiné roky trvá týden. Byl vítr, takže tam je předpoklad, že mohl vysychat nektar. Hned několik vážných dopravních nehod zaměstnalo záchranáře na různých částech republiky. U Světácké Praze 2 kamiony, jejich náklad se vysypal na silnici. V Ostravě zase při nehodě zemřel člověk. Více informací máte Petr Bek. Petře, jak k nehodě došlo? Odpoledne takhle dopravní nehoda se stala při výjezdu z Ostravy na Opavu. Srazil se tady autobus s osobním autem. Zatímco se v autobusu nikomu nic nestalo, záchranáři museli ošetřit po automobilu 5 lidí. Zranil se vážně řidič toho automobilu, utrpěl vážná zranění, 40letý muž na místě zemřel. Další 4 lidé museli být převezeni do nemocnice. Další vážná nehoda se stala na vozě u Květná. Rozjeli se tady dva nákladní automobily. Řidič uvedl, že ho uplnilo sluníčko, navíc ještě vysypal náklad a ten zasypal další auto, které jelo za ním. Ta nehoda skutečně vypadala vážně, protože ten náklad narazil do toho automobilu, málem prorazil čelníctvo. Naštěstí se ale nikomu nic nestalo. Vy si teď můžete poslechnout vyjádření účastníků dopravní nehody. Ten náklad před námi najednou nejde pozdě. Odbočil doleva, dost prudce. Já jsem to viděl, takže jsem začal blokovat, říkám, oni se srazej. Nějaká na nás ani neregistroval, my jsme se sklonili, protože na nás vidíte nějaké věci. Dajte sluníčko, tak nevíte, jestli tam je zatáčka nebo není, teď jedete půl rovně. A když jsem viděl podle čáry, tak si nevšimnete, jestli jde do protisměru nebo nejedete. Ten soudek, který vlastně se zapíjí do toho motoru a proběh tím autem, tak ten o metr dál, tak ten spolujezdec jako už by asi opravdu to těžko rozházel. Případ velmi rozsáhlého internetového podvodu se podařilo vyřešit o přitom několik set. O jaký podvod se přesně jedná, to nám řekne Tomáš Petrová. Tomáši. Dobré odpoledne. 3 muži měli přes internetové bazary nabízet nejrůznější zboží, převážně drahou elektroniku, jako jsou například telefony. Po kupujících ale chtěli jít předem na účet a když obdrželi peníze, přestali vždy se svými zákazníky komunikovat. Takto způsobili škodu za rekordní téměř 1,5 milionu korun. V průběhu dvouletého vyšetřování se navíc počet podvedených lidí vyšplhal na